Dobrý, že to je prostě slyšet, že on mluví i na Tesco. No tak co mám dělat, vole? Pačím, jak se John natočí, vole. Jak jsem měl zapnuté tlačítko můžeš, na aktivaci? Můžeš, natáčím, tak pojď, ukaž na nějaký anglický tohle. Tlačky, on to není, vole, kaj zmizel. Hej, buddy. Hej, buddy. I motocykl. I gazolíne. Here. In the house. Aligi in the house. No. Friendly. Yeah. Tak já už se připoju do hry a vy si užijte komarovou angličtinu. What? No, I understand, sorry. I am English noob. Tady, no problema. Tak němu Isaacr dík. You have child with me? To se tam jak zvrhává, ty vole. Here is any woman? No? Po rukavici si tam mal. Kde? Very much assholes. Aha. Pusti. Okay, good luck. I go search for... Yes. Goodbye. Search for yes. Co mám dělat yes? Search for yes, lutit. Aha. Tak to jsem rád, že jsem vypnul Daisy a šel jsem rád mis create. Strašně malo lootu tady je. Se zraní jako 13% zdraví, vole, že jsem spadl do šutru. No jako tady bacha, jak jsi velký kopec, tak začneš klouzet a dole si rozlameš. Reálně. Ten zoom je tady dobrý, vole, až do hlavy. Nějaký zombíku nebo mutantu nebo co to je, vole. Tady je gazolín, vole, a ty je další zombík. No bacha na ty zombíci, 3 hity a jsem mrtvý. 4 hity a nazdar. A možná když na mě běží, tak mám dělat jako že nic, nebo? No učíkat. A vokopeš. A já přemýšlím, čím se přepíná kamera, vole. Ty vole. Já jsem to viděl, F1? Jo, jde. Já nemůžu kolečkem to dělat. Ne? Nem proč. Už ty, on mi nezabil ten tým, když měl nůž u mojeho ksichtu, no. Jo? To! Vydrž, za chvíli to uvidíš. Baťoch. Baťoch! Já mám baťoch! A ty jsou nějaký zvířata? Super! Za to, že jsem ti poradil, že... Get proven jeans! Moc tam je, vole. Zachránit, co mu nějaký pumpy, vole, dělejte, vole. What? Achieving the sea? Ani len skákať to nevie. Můžu chodit pomalu. Pomalu? Teda to jsem takový potichu už. Jo... X-ko. Jiu sekera. Jiu kostra. Já jsem vyhodil baterku, jsem vůl. Já už ji nevyhazuju. Já mám vyhrazené místo pro baterku. Au? Ne. Tady aj hodně se zbraněma jsou. To možná budou zombíci. Zkus, doběhni a uvidíš. Mhm. Je těžko, horko, těžko umotíš. Zombíci dead, ne. Zombíci ne. Tak nejsi retard. No tak ty vrdi, jsi mi to teďka řek? No. Ne, že zombíci se střílejí v brokovnici. Já jsem stejně neměl baterku. A mě nejde připínat kolečkem?
Jo, tak jak se mluví do té hry? Caps lock. A vlevo, asi tak 5 centiaků od levého horního rohu, budeš mít mikroček. Já vidím, ale on tady ten týpek klečí a... Někam míří, vole. Hello. Čekám, že mě zabije, vole, za chvilku. To vidíš, zkus. Já myslím, že ne. Míří brokovnici, já nevím kam, a co dělám, že ke mně, vole. Škulitá ve vzduchu. A nebo budeš mít... Já tam je hráč. A to je další hráč, ty vole. No vidíš to. Ty vole, tady je. Já se loknu a potkám hned jednoho. Kurva. To tam má kolem 4, ale. Ty pekule. Co se to tady děje, ty vole? Kubo, tebe no? Chyba noha. Ne. Keď plávaš. Ne. Po tou nohavicou nič nemáš. Nepotřebuji mít. Ja, hej. Takže keď ne, dáš dole nohavice, tak nemáš nohy. OK. Chodí bez bot, tyhle type. Hey man! I give for... I gift for you. Ty dárek pro něj? Improvis backpack. No. Ah, no, no. No. Okay. Wait. Wait. Hop. Crafting. Please wait moment. Please wait moment. Here. OK. Prostřed křižovatky. Zkuste zjistit nějaké... Sound muted. Hello. Hello. How are you? Yeah, you wanna group together? Team up? Trying to find my friends, but I'm kinda new here, so it's very difficult for me. So I'm. I was actually I was actually thinking of looking up for a map on the internet to see where the hell I am. I'm not kinda. If you want, we could team up though. I cannot be useful for you, but okay. I will try to follow. Sound resumed. Dobrý, jak už mám tým, kluci, seru na vás. Čus. Prej, čau, chceš hrát se mnou? Jo. Tak? No, už tady běhám s týpkem. Prej, wanna team together, team up? A čekám, kdy mě bodne, má jako kudlu, vole, čekám, kdy mě rozkuchá, vole. A máš nějaké věci? No, nic extra. Ani baťoch nemám nic. Chybu, že mě zabije. To tě bodat nebude. Asi nikde nevíš, veď, vole. Chci se dostanu ven, vole. Skurvený barák, vole. There's some shoes here if you want it. Shoes here? Right there. Ah, okay. Shoes, tennis shoes, ty vole. No jo, mě to úplně učí, vole, páč, já to neumím. Aha, já taky nemám boty. Huh. Už jo. Dobře, kurva, řekni se. To je frajer. Tak teď už mě ale budu muset píchnout, protože mám boty, vole. On ti dal boty? Tady ten loot je jako by lepší trochu, bych řekl. No, hlavně, on jako je, ale jeho v těch jednotlivých barácích málo. Takže musíš toho víc projít, abys se vybavil. Ček, ty znáš Tilo. To ho nabural do toho jednoho. Ještě nevidím. No, nevidíš. Aha. Už vidím. I will go check another building. Utíkej. Okay. Run bro, run! To je prostě hustý, tyhle, ty vedka štípka, tyhle, to je úplně takový, tyhle. Oh fuck. You kidding me? Kubo máš kamaráta. Vím, mluvil jsem na něho, ale nemluví se mnou, tak je smůla. Jedím pryč. Zabiju. Čurák.
Na to. I take zombie to už jungle. Píše. Ty vole, tady ten loot jako ty vole, je to hodně těžké, já to nejsem zvyklý, že ty věci jsou takhle. Jak se přepíná? Mám bandážu. Hele, potej to už nazdar, vole. Helmička. Lidi chtěli vidět, jak lootuju. Natočím, jak lootuju, vole. Sice ne v Daisy, ale to nevadí. A jako ty vole, tak musím říct, že kdybychom se sešli, což byl asi velký problém, tak by to mohlo být zábavný, to lootování. A takhle jako s někým cizím, ty vole, mi to úplně, že bych mu jako nevěřil. Ty vole, tu mám nějakého Španěla, vole. Počkej, to ty mluvíš? No tady se Španělem mluvím. Ale vodka. Počkej. Ne, utíkal u vás týpek paťohem a ne běhal za ním zombík? Ne, dovedl od vás zombíka? No, je to možné. No, to jsem byl asi já. Já budu a ty mě slyšíš, jak mluvím? Je to prdele, vole. Ne, asi jsem daleko. Ale rotten věci můžu říct, nebo ne? Schýlí. Se na to. Kubo! Kumare! Kumare! Kubo! Tady je ten tvůj Španěl, tady je ten tvůj Španěl. Můj? To je tvůj? Jo. Ty vole, musíme se našli, tak ještě Johna najít. Zase se, musíme se zbavit těch zombíků. Hoši vole, já jsem nevím kde vole, v garáži vole. Hej zombies! Tak mám jako se identifikovat, kde jsem a máte mapu nebo? Hej zombie, hej zombie, zombie, come on, come on, pojďte, pojďte. Máte potas. Fucking zombies. Ten s tou černou čepkou, tomu jsem řekl, že jsi můj kamarád Kumar. Kumar. Teplej Kumar. Jo, ten zombie má obrán? No, on má, no, on má takovou díku místo ruky. To je svek. Proč to Fila nemá? Fila. Nevím, Fila kup. Ne. Tak kupíme, není problém. Ne. Tak o, dal by se, já jsem byl crazy. Fila, co máš za problém do piči? Nič. Hele, za 2 minuty to můžeš mít na Steamu. Ne? Ne. Stačíš. Přesně tak, vole, tu komunitu tady musíme prostě zničit, vole. Challenge accepted, vole. No, pojď, Kubo, jdeš. Jde si, Kubaře. Všetky teda zabije. Ty vole, ale jako nejsem schopný identifikovat, ve kterém baráku jsem byl, ve kterém ne, ty vole. To neberu systematicky. Jdej do baťoch. Všude možně, náhodně. Všude, dekoli baráku, na smetišti. Žádná. Hlavně stíny a světla fungují normálně. Hmm. Ale botla. A tak Daisy je Daisy, co si budeme povídat. Kubo! Běžím, vole. Jsem u benzinky. O kurva. To je hrníček misky. No, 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 no! A jo, tak. Nažby. Ej, here is... Je tady typek z Ganova, chtěl po mě střelit. Kde? Běžíte přímo za ním. Jo jo, vidím ho. Ten ne, ten týpek to ne. To si ty nejsi? Ne, ne, on po mě střelil. Teď asi chce zabít. Zap to, Kubo. Mám sekeru, jdu po něm. Kubo má baseballku, ten ho zpenetruje. Zpenetruje? Ty vole. Nemůžu z té skurvené vody vylézt. Čuník! Jsem se trochu lek, ale zase ne tolik. Protože jsem malý John, takže... Už plave pryč. Kumare, potřebuji tu sádru. Kluci už se našli. Sound kluci muted. Už se našli, to jste slyšeli, ale já jsem se s ním ještě nenašel, takže mi to bude chvilku trvat. Já teď budu dál lootit a aby tady nebylo jinou lootění, tak já to samozřejmě budu stříhat. A budu se snažit. Budu se snažit je najít. S nima se najít. Bocha na druhou stranu. Našel jsem baťo, našel jsem baťo. Mám baťo. Nem pryč, Komare, ono zastřelí, vole. Já
na druhé strany. O, plavno. Teď jsem našel sekeru. Pozerám. Takže už se můžu trošku bránit. Já to tež musím nastavit něco jiného. Já nemůžu sprintit a mluvit. Uvidíme, jak to dopadne. Mluví mi do hry, že? Jop. V lesa se zastaví, že potřebuji pomoct. Je tady i antirad, protože tam jsou místa, kde jsou radiace. Fakt? Mhm. Ale většinou jsou prý na okraji mapy. To abys tam nalezl. Ha! Musím mu strnečku, vole. Jo? Asi nožem. Tu du du tu tu. Dobrý srnečko. Držík nemám. Mám baterku. Jo, je to kráva, teď ne. Čekej, zůstaň, lehni. Nevím tady, koho kolem nevidím. Plav, Johne! Mys... Ty plaveš přes řeku? Jo. Plavu. Tak jen to my ajťáci zvládáme, ale mám průhledný nohy, vole, kurva. Je tady most železniční. Jo? Železniční most, vysílač a řeka. Vidím. No tak to, tak to bude tenhle most. Jo, jsem na mostě. Tak já už jdu, vidíš. A bude vyžel mnou zombie, kvůle. Kde jste? Welcome to Sultan. Sultánu jsme. Sultanu. Běžím. Ještě raz kde? Sultan. To čo je? To je nová mapa na Daisy. Někdo po mně míří a střílí. Jo? Tak běž k mostu. Nejdu, já ho jdu zabít. Jsem autobusu. Autobusu? Já jsem taky autobusu, to asi nebude ten samý autobus. Střela, to bylo. Počkej, já jsem přeběh most už. No já jsem tu, ty, já jsem na tom mostě, tady kolem mě nepřeběhnul. No. To je divný. Tak se musím sejít u ty vodárenský věže, no. Tak to je asi jiné, jiné město. Tak ale tak nevím, jestli výš nebo níž. A kde si Kubaře, já ho ujebu tady, sekirou. Tady mám typka, který má brokovnici na tady 9 v ruce. No to je ten typek, co nás postřílel, co mi chtěl střílet předtím. Což ty? No. Ty máš boty, vole. No, když se na tebe mluví, když se na tebe mluví. Na mě? To těžko. Já jsem tady teďka jsem přiběhl. Kde jsi? Ty máš baťoch? Červený? Jsem za tebou. Já tě vidím. Zvedal jsi ruce na mě? Ne? Tak to byl tady ještě jeden typek, vole. Pro líto, já ho budu tady zdržovat z zomíka. On šel doprava. Zaskaj si zdrhnul. On je tady se mnou, marketu. Jo? Do toho marketu šel. No, tak jsme se sešli, nazdar. Easy. Energy drink, vole. No, ber všechno. Easy game ever. Tak zabav zombíka, já to půjdu pro lutit, já mám místo. Mira. Už nezabijem toho zombu, my jsme schopni zabít. Ne, když ti ujebe na 3-4 rány. Já to nebudu riskovat. Ty vole, to je za typ. Cože? Tam je. Mě se zombíkem běhat nechce, ale. Mu utečeš. Ale chceš někde, vole, ztratit? Kde jste? Se dostal ránu, vole. Dostal, no, volně, kurva. U benzinky. Jo, jdu. Mora potřebuje pomoct. Jdu. Nepotřebuji, jenom jestli to máš místo na to, abys to všechno pobrat, tak ho odvedu do lesa. On se na tebe okamžitě nágří. Au. No. Vedle. To nejde prostě zabít. Chujko říkal, že kolem něho běhat, akorát, že to se nějak nedaří. Já můžu si vyskakat na auto a to toho ujebat. Vůbec. Pokrvácaš. Nejsou tu hřebíky? Nevím, já jsem je neviděl, že mám baterku.
Tady jsou bandáže, ty už si sebral si. No, jsem vzal. Čorky. Jsi, vylezete si na auto a zombie kde pryč. Tady je kolo. Jo, jeď, Kubo, jeď. Jeď, fajn. Tam musíš dolů dále, počkej. Či, nikdo tam není, vole. No, Kubo ho zabil. Podle mě. Ne, on zmizel. No? To znamená, že zabil. No. First blood. Tam je ten supermarket, by the way. A tam jsem byl s tím týpkem. Já jsem si nažrat. Aha. A pít. Tak toho týpka sejmout. Nebudem zabíjet. Ježíš, musíme tyhle. Kde to, kde to PvP server, kumare? Tak tady jo, umřem, vole, jestli ho nezabijem. Dobre. Tam je, hele, další. Jdu ho zabít. Tak musíme, vole, jakoby, nedá se nic. Ale opatrně, měli zbraně, tak ochotem. Nenapadně. No, jakoby nejdřív, aha, hi, hi, hi. Tak, můžeme nějaké kamarády. A pak do něj všichni se kneme jednou. I can really hear you. Hello. Hello. Dovnitř? Jste? No, nevenku, běží na pumpu. No, tak on nic neměl tady ten, ale. Lol, tady je týpek mrtvý. To je čurák, tak to je vrah. Auto. Vole. Auto jede. Co? Jo, jo, auto. Přijíždí auto. Nakladák? Nebo? Jo, nakladák. What? Tak teďka všichni umřel. Hello. Hello. Hello, hello, give me mana. Give me mana. Hello, Kotol, give me mana. I need your car, stop. I have a nice kid here, fresh and nice. On se otačí. Jsem mu řekl, že potřebuje auto, možná, že jde po mně. Asi mě chce zabít. Hej, bitches, stop, please. I fuck your mother! Ale z toho typka si můžu mu dát Raxi. Prý přátelská komunita, vole. Hello, buddy. Tak my dick. Hello. Aloha. Aloha. Hello. Co se mi tak to se Can you no, no, stop? No, no. I need to test something. You don't kill him. Don't kill him. He's my friend. My friend. We are friendly. Ja, ty pičovi, co natáhne komu jiný. Vole, co se dík? Asi jsem tě zabil. Zelená? Ne, dobrý. Tak krvacím. Mám Raxi. Já tě budem vraždit jenom jeden. Kde je? Uznalo. Utekl. Ty krv za polku HP, jako. To asi nebudeme dělat tohleto. We are friendly. No to jsou dobré devítky, ty nejdou vidět, když máš u sebe. Pak jenom vytáhneš a prás. To nejde, vole, to musíme prostě jakoby si s ním začít povídat, až bude stát na místě, jak se vole, tak budeme se kat na zájem. Jdu dál do města. Zkoušel jsi to zabije krysy? Ne. Asi ne. Máte možná někdo? Já mám. Tak by se mohli jít dolů k té řece a tam byly ty laně vyjebaný. Oni nejdou vykuchat, jsem to zkoušel už. Aha. A měl jsi nůž? Jo, měl. Jo, blbý. Blbé to laně. Kubu, vole, přizabil, vole. Hele, tu je žrádla, tři prdele. Jo, kde? No v marketu. Jsem musel spawnout, tam nic nebylo. Jo, no. Tak já co si mám? Mám dvě prázdné petky, dvě sody. Budem to tady okupovat? Tebíný, man. This is my friend. Are these your friends back there, eh? You guys, coming from behind. Asi nás viděl. Jo, on, Kubar ho upozorňoval. Lol, taková banda, já ho trefím po hlavě. No, tak. Trefím. Trefím ho, hele. Hello. I am sheriff. Hi. Hello. What? Come on. I need your meat. Hele, Šurní, já jsem schovaný v autobuse, heč?
Ale nic tu není. Ale je tu dobrá tma. Já chci jich vasíčko. Bitches. I need to be. Jeden, já jsem je rozdělil nějak, ale teď jsem tady mlátil do toho, ale to spodil místo do něj. A jsem trefil jednou. Je to si ty, že ne? Cena. Kubaře, další má helmu. Pojď, jej, tady musíme, pojď tady, Kubar, nadběhnem jim. Mě se někde v lese, vole. Kam zdrhli, kurva, to takhle nejde, pro... Já to jdu lutit. Jak je vidět, tak zabít ještě neumíme. To asi ani nejde na jednu ranu. Jo, jo, a trefit. Tak musíme jako... k ním přijít všichni a naskočit jednu ranu, no. Ale tady na mostě, vole. Vedle. Vedle. Jako dostal jednu ranu do baseballkou, ale to je nic, no. Já nemůžu toho rovnat, ale. Pod máš něco v ruce, tak ho asi nedoženeš, myslím. Tam je voda? No, ale to mě se zabilo, ale. Nebo nemůžeš do vody. Je tady ten druhý, neměl, tady ten druhý na mostě! Dostávám kotel, anebože 32% HP. 31, pomoc na mostě! Jo. Se musím obvázat asi. Ale dal jsem mu dobře. Díkej, furt za mnou utíkej. Jak kdyby zpátky k tomu. Co mám dělat, obvázat se, jak jsem obvázat. Jus. Co dál? To je ten s tím nožem? Jo, jo, jo. Ale já mám 20% HPček, asi umřu, já furt krvácím. No, musíš prostě utéct do křoví se schovit a tam se obváš. Já jsem se obvázal už, ještě furt jednou krvácím. Tier 2 Rex, vole. I kill you. Už nekrvácím, ty pičo. Come on. Kuba, vole. On skačí dolů, vole. On skačí. Your pussy. I will fuck your pussy. Come on. Yeah, that was very brave, motherfucker. Dobrý, musíme jít dolů, oni skačili oba dolů. On neumřel. On skočil do, on skočil do vody, že? No dobrý, vole, ale ty pičovej, to bylo 100 metrů, ale... Šipka! Tak do vody se dá skočit teda, no. Já někoho tu slyším. Já jsem teďka v baraku v tom bílém. Tak protože já vždycky... Hello, I'm friendly, don't shoot me, please, don't shoot... Já kecaj, kluci, kecaj. My friendly nejsme. I'm friendly anyway. My jsme takový svině. Každopádně, já vám děkuju za sledování. Okay. Já to teďka ukončím ten díl a pokud budete mít zájem, tak já budu točit i dál, potom miscreated. Takže mějte se hezky a přežívejte líp než já. Já to vůbec neumím hrát a budu se snažit to nějak naučit, když o to budete mít zájem. Čau, díky, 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 mějte se krásně, čau.